Ahoj, vítejte u dalšího videa knižního banketu. Dneska se podíváme na zoubek čtečce. Je to tady ta barevná čtečka, Pocketbook 633 Color. Viděli jste ji už v mém minulém videu, ale tentokrát se podíváme blíž na formáty a srovnáme ji s Kindlem, ne teda přímo tímhle Kindlem, což je Paperwhite 4, která by cenově odpovídala trošičku víc tady tomu Pocketbooku, ale můj Kindle je Oasis, což je tady nejvyšší kategorie, v době pořízení stál zhruba 2,5 násobek toho, co stojí Pocketbook Color, ale zase na druhou stranu je už několik let starý, takže věřím, že i tak si z tohohle videa odnesete něco, co vám pomůže vybrat si tu správnou čtečku právě pro vás. Bojíte se čteček, protože na vás odevšud vyskakují podobné nápisy jako stáhněte EPUB, stáhněte MOBI, stáhněte PDF-ko a vy nevíte, jak se v těch formátech orientovat? Tohle konkrétně jsou obrázky ze 4 míst, kde já nejčastěji pořizuju e-knihy. A to buď to, že si je kupuju, anebo v městské knihovně v Praze jsou v dostání legálně zdarma. Dneska se budeme bavit zejména o těchto 3 hlavních formátech. Je to tedy EPUB, je to MOBI a je to PDF-ko. EPUB a MOBI jsou si do značné míry podobné. Drobné technické detaily vás až tak moc zajímat nemusí, nicméně velmi zjednodušeně řečeno, e-knihu v EPUBu rozběhnete na čtečkách Pocketbook, ale taky v Apple iBooks, Google Playbooks a na dalších čtečkách, jako jsou Onyx, C-Tech a další značky, které vás jenom napadnou. Oproti tomu formát MOBI slouží primárně pro Kindle a občas ho najdete taky, je to trošku matoucí, chápu, ale pod označením PRC, anebo taky jako AZ2TV a ZV. A formát PDF, ten asi znát budete, PDFka často vidíte u počítačů, což je formát, který je vhodnější pro složitější grafiku, protože udrží přesně obrázky a další grafické prvky na těch místech, kde je ten jejich autor zamýšlel. Je to teda formát určený primárně pro tisk, nikoli pro čtečky. A tím se právě dostáváme k tomu, proč je lepší číst e-knihy v EPUB anebo v MOBI, protože si u nich na čtečkách můžete přizpůsobit velikost textu a rozvržení, změnit si velikost okrajů, rozestup písmen, vůbec font a všechny tyhle ty věci. Oproti tomu PDF-ko už je prostě dané tak, jak je a nelze v něm nic měnit. I když budete chtít změnit velikost, tak vlastně zvětšujete celou stránku a nikoli pouze ten samotný text. Je to super, jak jsem říkala, proto když je v tom složitější grafika, že se vám nehýbou obrázky a jsou přesně v tom místě, kde mají být. Ale pokud čtete prostý text, tak vždycky doporučuji podívat se po EPUB a nebo MOBI. Když půjdeme na stránky některého z prodejců těchto čteček, tak se dozvíme, že Pocketbook 633 Color má tedy 6-palcový podsvícený dotykový e-ink display a podporuje formáty, jejich tam vidíte velká spousta, je to teda především PDF, EPUB, dokumenty, HTML, no ale vidíme tam i to MOBI, které jsem před chvilkou říkala, že je pro Amazon. Tak ano, na Pocketbooku rozběhnete taky formáty MOBI a jeho deriváty, což je tedy PRC, AZV a podobné, ale jak za chvíli uvidíte, není to úplně optimální. Amazon Kindle Paperwhite 4 je momentálně asi nejprodávanější čtečka od této značky. Jak vidíte, má taktéž 6-palcový podsvícený dotykový e-ink display, v tom se celkem neliší, ale těch formátů, které podporuje, je výrazně méně. Vidíte tam PDF-ko, vidíte tam MOBI, vidíte tam dokument, ale už tam nevidíte EPUB. Je to tak, pokud nahrajete EPUB do Amazonu, nezobrazí vám vůbec nic. A ještě si dáme takovou menší vsuvku na téma, čím se tyto dva systémy tak zásadně liší. Já osobně bych to přirovnala k podobnému rozdílu jako mezi telefony se systémem Android a veškerými výrobky od značky Apple. Protože Apple je víceméně systém uzavřený sám pro sebe, kdežto Android můžete mít v telefonech a zařízeních různých značek. Můžete mít Samsung, můžete mít Asus, můžete mít Huawei a pořád to bude Android. A podobně je to i s těmito čtečkami. Pocketbook je tedy trochu jako všechny ty telefony a tablety s Androidem. Zatímco Kindle je víc jako Apple, je to systém uzavřený a sám funguje, pokud máte více výrobků, které spolu komunikují, úplně bez problému. A jako první můžeme porovnat rychlost zapnutí. Takže tady stačí otevřít a ihned začínáme číst. U Pocketbooku je nutné zmáčknout takové títěrné tlačítko tady ze spodní strany.
A teprve teď? Můžeme začít číst. A jsme zpátky v úvodním menu a ukážeme si stejnou e-knihu, zatímco v Pocketbooku ji máme nahranou ve formátu EPUB, v Kindlu je tedy v patřičném formátu MOBI. Jedná se o stejnou knihu ze stejného nákupu. Knihu navždycky jsem vybrala právě kvůli tomu, abychom se podívali, jak vypadá tohleto zajímavé grafické rozvržení v obou případech. A teď se podíváme na to, jak si změníme velikost písma. Takže tady máme nastavení, můžeme si změnit velikost řádkování, velikost písma, šířku okrajů. A jdeme do Kindlu, opět nastavení, dá se tady změnit totéž, taky změníme velikost písma. Podíváme se, co nám to udělalo s obrázky. Obrázky zůstaly úplně stejné. Nicméně jako jednoznačnou výhodu Kindlu vidím to, že při změně velikosti písma nás to nehodilo zpátky na začátek kapitoly. A tady můžeme vidět, že Kindle je přeci jenom o trošku rychlejší a tolik to obrazovka nepřeblikává při načítání nové stránky. A to byla tedy stejná kniha, ale v různých formátech. A teď se podíváme na stejnou knihu ve stejném formátu a to tady tento fakt hustý nářez v Pocketbooku je nahraný ve formátu MOBI, který je tedy určený pro Kindle. A hned na začátku knihy můžeme vidět první drobný nedostatek, nevidíme úplně celou obálku. A tady můžete vidět, že se ztratilo formátování textu, které je v tomto případě kurzívou. A tady můžete vidět, že v tomto místě má být konec kapitoly a začátek nové kapitoly na nové stránce, ale o tento druh formátování jsme přišli úplně. Takže tady můžete vidět, že na Pocketbooku formát MOBI rozběhnout lze. Ale pokud se tomu můžeme vyhnout, máme-li k dispozici EPUB, určitě využijeme radši EPUB spíš než MOBI. A teď se podíváme na PDF-ko. Mám tady InstaLife, což je graficky velmi náročná publikace a může se stát, že hned po zapnutí se ten text nenačte správně. Dejte mu chvilku čas, on tam za chvilku doskočí. Zrovna InstaLife a podobné publikace jsou v PDF-ku vlastně jediným možným řešením, protože jsou založené právě na své grafické formě a pokud byste použili cokoliv jiného, tak prostě by to v té čtečce, ne, to by vlastně vůbec nefungovalo, takže grafické publikace jedině v PDF-ku. Tady můžeme vidět, že kolem obrázků, které jsou jakoby na šikmo, je vidět takový podivný šedivý obdélník. Ale pokud je ten obrázek normální, pravouhlý, tak žádné podobné patvary kolem nejsou a dokonce tady můžete vidět i ty barvy, že jsou na té čtečce velmi hezky vidět. To písmo i takhle zblízka vypadá poměrně maličké, ale přečíst se dá, pokud se podíváte dost zblízka. A právě kvůli tomu, že je to PDF-ko, tak my s tou velikostí písma vlastně nic neuděláme. Pokud bych si v tomhle případě tu velikost přece jenom potřebovala zvětšit, tak takhle vezmu obraz dvěma palci a natáhnu, čímž ho zvětším. Vlevo nahoře potom vidím nápovědu, kde se na té stránce nacházím. Ale bohužel, pokud se chcete dostat do jiné části toho obrazu, opět si ho musíte prstem posunout. Výhodou je, že pokud si u této konkrétní knihy nastavím okraje tak, aby vyhovovaly, tak při listování knihou
ty okraje zůstávají stejné a ta kniha se čte pořád stejně dobře. Teď se ještě podíváme na jeden komiks do Kindlu. Jsou to konkrétně Mooncakes, což je v originále barevný komiks. A pokud byste ho chtěli z Kindlu dostat do barevného pocketbooku, abyste si podívali na ty barvy, tak na to zapomeňte. V podstatě se jedná o nemožnou operaci, nedá se to ani převést do jiného formátu, protože všechno, co se pokusíte si vyexportovat z Kindlu, abyste si to mohli převést do jiného formátu, je chráněno takzvanou DRM ochranou, které jsou vázané na tu konkrétní čtečku. A ani software, který je volně dostupný na internetu, vám neumožní tuhle knihu převést do formátu, který by byl čitelný a zároveň zbavil této ochrany. Takže ne, Mooncakes koupené na Amazonu si v pocketbooku opravdu nepřečtete. A pro srovnání ještě jedno jiné PDF-ko. Mám tady Acta Illuminae, první díl. Stejná stránka zobrazená v pocketbooku a v Kindlu. A vidíme i rychlost odezvy. A vidíme, že Kindle reaguje malinko rychleji. Jednou z funkcí pocketbooku, která je možná pro někoho výhodou, pokud by se vám nehodila, dá se vypnout, je možnost automatického otáčení, takže pokud čtečku otočíte na bok, tak se vám i text automaticky přeřádkuje, přesune takhle na čtení na bok. A potom, když čtečku zase otočíte zpátky, tak se i text vrátí do původního zobrazení. Nevýhodou ale je, že se vrací na začátek kapitoly. Co se Kindlu týče, ten funkci otáčení má, ovšem nedělá ji automaticky, je potřeba mu to nařídit, a to zde v nastavení. A na rozdíl od pocketbooku zůstane v tom místě, kde jste ve čtení skončili. Pokud ho chci vrátit zpátky, tak ale musím zase přes tlačítko. A ještě se podíváme na možnosti nastavení podsvícení. Máme tady settings a možnost nastavit si podsvícení na úplně nejvíc, anebo ho naopak vypnout, anebo samozřejmě kamkoliv doprostřed, něco mezi tím. Ale jiná možnost tady není. Pocketbook nabízí možnost automatického podsvícení, což je tedy funkce, která vám určí jas podle toho, jak je to zrovna potřeba vzhledem k okolnímu světlu. Tímto tlačítkem lze podsvícení úplně vypnout. A nebo si jas můžu nastavit podle vlastní potřeby. Některé modely mají možnost i nastavit teplotu podsvícení, což znamená, že na večer si můžete dát třeba žluté světlo, ale u tohoto modelu jsem to neobjevila. A ještě se vrátíme zpátky k nastavení písma a fontů a podobných věcí. Tady v tom prvním nastavení můžeme měnit velikost řádkování, velikost okrajů i velikost písma. A můžu si vybrat i jiný font, je jich tady opravdu velká řádka. A je tu i speciální font pro dyslektiky. A můžu přidávat i tučné písmo anebo kurzívu. Takže si tady teď zkusíme něco změnit. A jak je vidět, tak při každém podobném hraní a změně nastavování se text opět posune na začátek kapitoly. A ve třetí záložce nastavení lze zviditelnit vše možné ukazatele, včetně stavového řádku, což je tady ten řádek nahoře, kde můžeme vidět hodiny, stav baterie, připojení k Wi-Fi a další podobné věci. A počet stránek do konce kapitoly a číslování můžeme vidět potom tady dole. Kindle, nastavení je tady nahoře, nám umožňuje uložit si svoje vlastní schémata, témata.
A ta témata se dají upravovat, takže teoreticky pokud jednu čtečku používá více uživatelů a každý má oblíbenou jinou sadu nastavení, tak si každý může vytvořit svoje vlastní téma. Tady máme možnost změnit si font, těch tady není tolik, jako má Pocketbook, ale například to písmo pro dyslektiky tady je taky. Při změně se nám to nikam neposouvá a tu změnu vidíme prakticky hned. Můžu si změnit několik stupňů tučnosti toho písma. A samozřejmě můžu měnit jeho velikost. Ve třetí záložce můžu upravit orientaci textu, velikost okrajů a rozestup mezi řádky. To je víceméně stejné jako u Pocketbooku, jenom to u toho Kindlu funguje malinko plynulej. Kindle nabízí pro zobrazení zbývající čas knihy, zbývající čas kapitoly, lokaci v knize, ale vždy můžu vybrat pouze jednu z těchto možností. Vidíme to tady dole v tom posledním řádku. Dá se to přepínat i přímo pouhým pokleparním, ale nemůžu tam mít nikdy více než jednu tuto informaci. Ten horní řádek u Kindlu při čtení není vidět, jsou tam pouze drobné hodiny, ale stačí klepnout tady nahoru a celý ten horní panel se objeví. U Pocketbooku bohužel tato funkce úplně nefunguje tímto způsobem, ten řádek si můžu nastavit jako viditelný anebo úplně skrytý, takže tam ty hodiny potom nejsou a zobrazit ho musím stisknutím tlačítka. A je tu závěrečné shrnutí. Kindle nemá české menu, nebude mít, nezkoušejte ho ani hledat. Je ale obecně rychlejší a mě osobně v něm více vyhovují gesta a drobná nastavení při změnách velikostí písma a dalších takových těch věcí, co usnadňují čtení. Oproti tomu Pocketbook, jasně, má strašnou výhodu v té češtině, ale pro mě jako uživatele Kindlu má jiná gesta, takže prostě spoustu času strávím blouděním. Jeho výhoda je teda širší využitelnost pro více formátů a třeba i to, že se překlápí do strany, když si s knížkou lehnete. Dobře, možná ne. Doporučit Pocketbook vám můžu zejména, pokud víte, že máte velký přísun českých e-booků dostupných ve formátu EPUB anebo ta PDFka, na ty si myslím, že je ten Pocketbook lepší. Ale pokud se věnujete výuce jazyků a třeba máte rádi to, že Amazon nabízí velké množství poměrně levných anglických e-knih, které se velmi snadno, víceméně sami, stahují do této čtečky, určitě doporučuji Kindle. A na to, jak ty e-knížky do čteček dostaneme a spoustu dalších vychytávek, se podíváme v některém z příštích videí. Díky za pozornost, nezapomeňte dát odběr a u dalšího videa knižního banketu se těším zase. Naschledanou!